Pokud potřebujete čistit a vyčistit obilí, jste tady zcela správně. Firma JK Machinery. Pane řediteli, co dělají tyto stroje, asi zhruba tušíme, ale můžete nám to nějak přiblížit? Takhle, tyto stroje jsou určeny na čištění zemědělských plodin. Je to od obilí přes luskoviny až po oleniny, jako například oblíbený v Čechách mák stále. Výkonově máme stroje od nejnižších výkonů, od nějakých půl tuny na čištění až ty největší stroje po 200 tun na přečištění v těch velkých poskliznových linkách. Oblíbené jsou ty menší stroje řady KUT.